Ahoj, vítám vás u auditu analýzy profilu na Instagramu. Tenhle profil má minimálně 6 chyb, které vám teď popíšu, odhalím. Tady ten profil je Lucie Nadymáčková. Každopádně, pokud chcete se zapojit do příštích auditů, je to zdarma a můžete napsat, že máte zájem v komentářích pod tímto záznamem, až bude zveřejněn záznam. Vždycky záznamy budu zveřejňovat na 12 hodin na tomhle Instagramu, ale veškeré audity, veškeré rozbory, veškeré záznamy najdete v facebookové skupince. A pokud chcete získat odkaz do facebookové skupinky, kde najdete veškeré audity, které budu dále dělat, tak stačí napsat do komentářů slovo socky a přijde vám odkaz na facebookovou skupinku, kde najdete veškeré audity. Tenhle záznam na tohle video uložím na 12 hodin. Tenhle profil má minimálně 6 takových základních chyb, který vidím běžně na Instagramu. Ale musím nejdřív pochválit. Dobrá profilová fotka, je vidět obličej, dobré jméno, dobře čitelné, jméno i tady. První chyby jsou vidět hned na první pohled. Jestli jste se všimli, že na náš profil přicházejí lidi furt běžně v obrovském množství. A pokud ty lidi nemůžeme zaujmout na první pohled, tak oni odejdou, nebudou nás sledovat. Takže naším cílem upoutat pozornost člověka hned, jak to prostě jde. Bohužel tohle bio, oni to vidí prostě, první co vidí, profilovou fotku, jméno a pak bio, jako tohle. A tady v tomhle jakoby bio je spousta chyb, není tam nic, na co by se člověk mohl chytit a zůstat se na tom profilu. Podporuji ženy, mámy, aby si nevzdali. Tohle si myslím, že je poměrně dobrý začátek. Potom, jsem tu pro tebe, pokud chceš. Je to takový, jakože pokud chceš, jo, jsem to pro tebe, pokud nechceš, tak jakoby tahle věta nemá úplně nějaký jakoby silný smysl, silný význam. Není to něco, za co by se člověk mohl zachytit a zůstat na tom profilu. Pro někoho to možná bude jako rozhodující, ale není to tak silný, jak by mohlo být. Potom, další chyba, to je jako první, jednička, tohleto. To, že jsem to pro tebe, pokud chceš. Dále, dvojka. Zdravý životní styl. Je to hodně obecný jakoby, obecná fráze, no prostě to, co používá každý druhý, kdo prodává nějaké výrobky pro zdraví. Zdravý životní styl, zdravá výživa a blablabla. To je jakoby hodně obecný. Vůbec jako nedoporučuji být takový pro všechny a je třeba se něčím odlišit. Co je zdravý životní styl? Může to být třeba naučím vás lépe spát, jíst lépe a podobně. Potom vypadat dobře. Jako co znamená vypadat dobře? Jako pro každého to může mít jiný význam. Někdo chce vypadat dobře, že chce třeba přibrat, někdo chce vypadat dobře, že chce zhubnout, někomu se stačí vyspat, někdo prostě chce se zbavit nějakých popínků, problémů s pokožkou a je to hodně takový obecný pro člověka, když vidí obecné věci, on nezaregistruje to vůbec. Takže zdravý životní styl změnit, vypadat dobře změnit, práci odkudkoliv. To je zase hodně klišé. Chápu, že člověk může jakoby prodávat nabídku nebo propagovat nabídku práce odkudkoliv. Třeba, nevím, chce hledat business partnery a podobně. Ale to je takový hodně s otázníkem. Práce odkudkoliv, to je obecný zase. Můžete trošičku víc specifikovat. Pracuju z domova, nebo pracuju z auta, pracuju z pláže. Píšte jakoby ohledně vás. Obecně takové věci jako třeba bio, profilová fotka, to je všechno, co probíráme na kurzu Business Guru hned na začátku skoro. Takže pokud máte zájem se o tom dozvědět víc, jakoby jak to má být správně, vyloženě pro vás, doporučuji se podívat přes odkaz na mém profilu. Tam je nabídka, teď probíhá právě registrace do kurzu Business Guru. Je to nový kurz a tam učím od A do Z úplně všechno ohledně prodeje, marketingu a sociálních sítích.
Takže práci odkudkoliv bych zmínila spíš na ukázat, že ten člověk, který na tu profilu tu práci odkudkoliv prodává, nabízí, takže to ten lifestyle má. Nejlépe se prodává lifestyle, který vy sami ukazujete. Takže tohle taky. Další věc, hashtag každá žena může v bio. To je dost, tady vám to ukážu. To je tady. Tohle je chyba, která se taky dost často se objevuje. Nějaký hashtagy, každá žena může v bio. Není to dobře. Teď vám vysvětlím proč. Hashtag to je jako odkaz, který odkazuje na podobné profily nebo příspěvky s tímhle slovem. A vy, když nějaký cizí člověk najde na váš profil, vidí tam tenhle hashtag, klikne na ten hashtag, tak on hned z vašeho profilu odejde a bude koukat dál po jiných profilech. Takže vy ztratíte tu pozornost jednoho člověka. Nedoporučuji dávat hashtagy do BIA. Není to jako... nemá to žádný význam. Vám ty sledující tohle nepřineseš, spíš ty sledující ubydou. A ještě zopakuju, pokud chcete se zapojit do dalších auditů, veřejných, takhle jakoby na streamu, tak napište mi o tom v komentářích pod záznamem. A taky, pokud napíšte slovo socky do komentářů, tak vám přijde odkaz na facebookovou skupinku, kde budu ukládat další záznamy auditu na delší dobu. Tam najdete veškeré audity i z minula a budoucí. Další věc, další chyba, asi 6. v tom biu, takhle to připnu. Tady to. Instagram nedávno začal nabízet více odkazů v tom biu. Jakoby velké množství odkazů. 2 a více, nebo 2, 3. A za mě, nemyslím si, že to je dobře. Protože to vypadá tak, že člověk klikne na ten jeden odkaz, on ještě třeba neví, proč, jakoby, kam vůbec jde. On našel třeba nějakého člověka, který například jim může pomoct s tím zdravotním stylem, nebo prostě pomoct jim třeba s přivědělkem, nebo s čímkoliv. A klikne ten odkaz, protože chce třeba zjistit víc informací. A hned narazí na rozcestník. 3 směry. Nějaká osobní stránka, nějaký link, třeba affiliate stránka prostě na produkty a facebooková skupinka, nebo facebooková stránka, facebooková skupinka. A on vůbec neví, kam má jít dál, protože tohle je takový rozcestník, kde se pravděpodobně člověk ztratí a odejde vůbec jako z těch odkazů. Zamyslete se nad tím, kolikrát se vám to stalo, že vy najdete na nějaký takový rozcestník u jiného člověka a nevíte, kam klikat dál. Nebo začínáte jako proklikněte první odkaz, pak druhý odkaz, třetí odkaz, vůbec nevíte, jakoby, jak postupovat dál a odejdete. Přiznejte se, jestli se vám to stává. A nestěžujte tu cestu zákazníkovi k informacím, k prodejním informacím. Takže buď tady můžete vytvořit nějaký jeden link se stránkou třeba na Linktree, mimochodem na kurzu se toho budeme učit taky, Business Guru, máme tam návod, jak vytvořit ten rozcestník, tu stránku. To je taková stránka, kde to otevíráte a máte tam takový políčka, třeba moje stránka na Facebooku, moje, stránka na TikToku, affiliate odkaz produkty, další nějaký odkaz třeba příběh o mně, pak nějaký třeba YouTube přednáška, cokoliv. A tam můžete těch odkazů dát hodně a lépe to popsat. To je první způsob, dát tam takový rozcestník, anebo tam dát pouze jeden odkaz, ten, co opravdu vám přivádí ty klienty. Pokud máte tam facebookovou skupinku, která víc jakoby generuje ty prodeje, tak přidejte se do té facebookové skupinky. Přidejte tam facebookovou skupinku. A pokud máte třeba e-shop, tak tam dejte pouze ten e-shop. Nedávajte tam zbytečné věci, k čemu člověku bude váš facebookový osobní profil, když už je na vašem osobním Instagramovém profilu. Chápeme se, že jo? Nebo doufám, že mě jako rozumíte, co tím chci říct. Dále, když pojedeme níž, tak tam jsou výběry. A výběry celkem slouží proto, aby se člověk s vámi víc seznámil, aby pochopil, o čem ten profil je
a zjistil trochu podrobnější informace. A vaším cílem je na výběrech upoutat pozornost, udělat všechno pro to, aby člověk sama zůstal, aby pochopil od vaší jakoby silné stránky výhody a seznámil se i s vaší nabídkou. Tady mám nějaký trading, o mě, Energy 2024. Výběr o mě je dobrý, je dobře tam mít jakoby nějaký příběh o vás. Nějaký výběr trading může být, nevím, možná bych to jinak pojmenovala, třeba nabídka nebo něco podobného. Potom Energy 2024, to je hodně takový výběr pro ty, co už s váma jsou delší dobu. Ale vy doporučuji se orientovat na nové lidi, které vás ještě neznají, kteří narazí na váš profil poprvé. Protože ani ty sledující, jako ne každý váš sledující ví, čím se zabýváte. Takže jestli to je nějaká konference, tak pojmenovat třeba konference, ale nepojmenovávat jakoby těma názvy, které znají jakoby malé množství lidí. Například spoustukrát vidím třeba názvy firem nebo názvy produktů, třeba nějaký booster nebo něco. Je to takový, jakoby, je to hodně s otázníkem. Jako může to být, jestli v tom názvu už je zahrnutý třeba, jako když člověk přečte nějaký třeba energy drink, tak on jako pochopí, že to je nějak energy drink. Ale pokud to je ten nějaký energiták, řekne, bude se nazývat strawberry boost, tak to jako neví člověk, co to je. Takže zase William, otázka, co to je. Pro ty, co už jsou na tom profilu dlouho, tak možná, nebo vědí, čím se zabýváte, tak asi jo, ale popíšte to spíš jakoby jinýma slovy. Co to jakoby, prostě, aby to bylo pochopitelné pro úplně každého člověka, který vás ještě ani nezná. My nějaký pár a pejsek může být asi takový pokus o osobní brand. Já bych to jakoby my, nebo prostě nějaké osobní věci možná zahrnout jako do toho příběhu o mně. A mimochodem osobní značka se tvoří jakoby, ona na tom profilu, když máte pracovní profil a chcete mít silnou osobní značku, je třeba to prolinat jakoby s tím pracovním. Prostě jsme na výletě, ale zároveň na výletě pracuju a k tomu ještě třeba přivydělám, nevím, přijde mi naučit nějaké korunky a zase jsme na výletě. Jakoby takhle v tom jednom výběru ukázat jakoby různé stránky vašeho života, aby tam byly jak ty pracovní, tak i osobní věci. Ale nedoporučuji to rozdělovat jakoby o mě jakoby z pracovní stránky a o mě jako z osobní stránky. Prostě je třeba ty storytellingy, ty příběhy, vyprávění, tu osobní značku propagovat takovým způsobem, aby to bylo co nejvíc takový zábavný, spojit zábavu s prodejem. A tohle se právě taky učíme na kurzu Business Guru, takže pokud chcete taky zapojit, mrkněte přes odkaz na profilu tam, anebo mě pište do soukromých zpráv, já vám poradím třeba i ohledně programu, balíčku a tak. Je to 2měsíční kurz, kde učíme prodej od A do Z na Instagramu, vytvoříme nabídku, naučím vás tu nabídku dobře ukazovat, propagovat, abyste byli superhrdiny toho prodeje na sítích, aby váš profil vám vydělával peníze. Zatím moje domněnka, že tenhle profil možná bude nějaké zisky generovat, ale má mnohem větší potenciál. Je tady 1217 sledujících a já si myslím, že z těch sledujících se dají udělat třeba 120 objednávek, jako většinou nějakých 10%, ale pokud by ten profil fungoval dobře, aby byl dobře jako prodejní, tak úplně snadno by mohl vygenerovat 120 klientů na tom profilu. Takže dále nějaké příspěvky, zase asi dcera, pak nějaký osobní s kytkou, pak zase osobní. A když jedu níž, když se podívám na ty příspěvky dál, tak tady jsou nějaké reelska s textem, což jako není špatný, ale přidala bych ještě víc videí, které jsou víc takový možná odbornější, jako které ukazují, že jste profesionál, a na druhou stranu ještě ukázat i víc sebe. Právě takový ty
tyhle body, to, co jsem tady vyškrtala, ty červený, je třeba zamyslet se nad tím, jakých 5 bodů vás charakterizuje jako člověka. Čím se odlišujete od třeba sousedky, segry, kamarádky. Nějaký body, které jsou které vás nejvíc popisují. A tohle je napsat nějakých pár bodů sem. Pak tady napsat jedinečnou prodejní nabídku, kterou se budeme taky učit na kurzu Business Guru. Je to poměrně dlouhá přednáška o té jedinečné nabídce, ale musí to být něco, na co se člověk podívá a řekne wow, chci to hned. A tohle právě je třeba zahrnout taky do toho BIA. Hned na úvod, prostě, aby člověk viděl, že třeba zhubně 30 kg za měsíc, kecám, ale prostě třeba něco podobného. Na mém programu klikni dolů. On se podívá a takhle už máte vytvořenou aspoň nějakou nabídku. Ale je třeba tu prodejní nabídku ještě jakoby zdokonalovat, furt jakoby udělat to takový silný, chytavý, aby člověk, který ještě trošku odbočím. Vy chcete třeba, spoustu z vás chce hodně velké dosahy, aby vaše reelska měly třeba 100 000 shlédnutí. Ve výsledku, když se vám to stane a nemáte připravený profil, tak jste v háji. Protože lidi se na váš profil podívají a řeknou, hezky, jdu dál. Ale když ten profil máte silný, prodejní, s prodejníma myšlenkama, s prodejníma informacemi, kde dobře funguje odkaz, kde jsou propojeny výběry tak, aby to vytvářelo jeden jediný řetěz, takový jeden příběh, který někam ty lidi vede. Tím pádem ty lidi se na vašem profilu nestratí. Právě proto zrovna teď používám tuhle strategii na svém profilu a mi už přibylo přes 900 nových sledujících. Právě díky tomu, že mám ten profil připravený, mám takový ty háčky, ze které se člověk zachytí a zůstane se mnou. A ještě jakoby další věc, že mě tohle hned přivádí nové klienty. Pokud mám ten profil připravený, tak prostě momentálně automaticky nemusím se o to už starat, je to jednorázová taková práce, hned ty lidi přicházejí. A nekoukejte na ten počet sledujících, který mám teď. Začínala jsem prodávat od 300 sledujících. Když jsem měla prvních 500 sledujících, už jsem spustila první produkty, kde jsem měla třeba 15 registrací. Takže nevadí, jestli máte třeba 100, 200, 300 sledujících, můžete prodávat od malého počtu sledujících. A na profilu reklamní agentury jsem měla asi 250 nebo 220 sledujících, když jsem začínala a měla jsem 4 dobře platících klienty, které platili 20 až 60 tisíc měsíčně za služby reklamní agentury. Takže pokud si myslíte, že prodej je vaše slabá stránka a chcete se v tom posílit, když vám to dělá problém, když třeba nevíte, jak na to, chcete využít potenciál sociálních sítí, tak za prvé, napište mi třeba do soukromých zpráv, že Dary, potřebuji pomoc, možná něco pro vás vymyslíme. Třeba pro vás bude vhodný i ten kurz Business Guru, který bude probíhat 2 měsíce. Začínáme na konci září a bude takový hodně nadupaný, nabitý kurz, nejen informacemi, ale i podporou. My naše studenty, naše klienty vedeme takhle za ruku do toho výsledku, který on chce dostat. Máme zkušené kurátorky, já taky jsem vždycky po ruce, jakoby ty kurzy nedělám pouze jakoby s nahranými přednáškama, ale my vedeme klienty individuálně. Takže můžete se zapojit, přes odkaz na profilu jsou informace. Pokud se chcete zapojit do takovýchhle rozboru, možná příště to udělám trošku jinak, třeba u někoho z vás třeba pochopím, že ten profil máte krásný, připravený a budeme rozebírat třeba nějaké složitější věci, například, nevím, videa a něco podobného, tak napište tady do komentářů, že máte zájem o ten rozbor, že vás můžu rozebrat příště. Mám seznam lidí, které budu rozebírat. Tenhle záznam
uložím na 12 hodin na tomhle profilu a pokud chcete získat další záznamy, veškeré záznamy z takovýchhle rozborů, já je budu odstraňovat z profilu, ale budu je zveřejňovat ve facebookové skupince. Stačí napsat slovo socky do komentářů a přijde vám automaticky odkaz do facebookové skupinky, kam se přihlásíte a tam najdete veškeré podobné rozbory. Třeba tam bude něco i užitečného pro vás, protože ty chyby se poměrně často opakujou. Takže tenhle profil hodnotím na třeba 6 z 10. Nějaký plusové body tady určitě jsou, ale je třeba to trochu zlepšit. Víc propracovat Reelska, jako nejdřív ten profil připravit a pak se soustředit na propagaci. Víc natáčet Reels, natáčet mluvené videa, případně dělat i živé vysílání, a aby byla jasná, jedinečná nabídka aby byla hned vidět. Nestačí někdy zveřejnit dole na profilu, ale musí se furt opakovat, aby nové lidi věděli, proč vás mají sledovat. A takhle vám ty sledující budou snadno růst a budete získávat automatické klienty, dobré výsledky a prostě budete strašně úspěšní na tom Instagramu, budete vzorem i pro ostatní. Tak jo, tak ráda jsem vás dneska viděla, záznam ukládám 12 hodin, pokud jste přišli později, tak se podívejte na začátek a napište slovo socky, pokud se chcete podívat na další záznam, případně se hlašte v komentářích, jestli chcete zúčastnit podobných rozborů a to je všechno. Mějte se, pa.